Takže čau lidi, z vás OneMe a dneska u hry, která se jmenuje Plague ENC. ENC asi. No. A o co v téhle hře jde? Jde o to, že v podstatě vyvíjíte viry a ty viry, no, těmi viry musíte prostě zabít co nejvíce lidí. Čím víc, tím samozřejmě líp. A potom jsou tam lidi, kteří nechtějí, aby prostě umřel nějaký virus, který nějaký kokos prostě rozplácal všude, Bůh ví po čem a kudma. Tak tady jsou potom vědci a ty vyvíjí i cure, jakoby. OK. A ty potom vyvíjí jakoby protilátky proti těm virům. A začalo to takhle úplně nevinně, prostě tady DNA a za ty vyvíjíte viry, že jo. No jasný, tady, že to je čas, jasný, můžu tu, jo já vím, já rozumím tomu, tak. Tak, je to. Tak, tady to, jsou tady ukazatele, takže musíte podle toho, OK. Takže, ne, já vím, no jo, dobře. Takže jinak, tady jsou prostě roznašeči, jo? Holuby, ovce, vítr, krysa, tu vodaniční stříkačky, komář a tak. Tady musíme kliknout na ovci, dáme to evolveo, tam se žere DNA. Dáme OK. Tak a teď se už můžeme sami normálně. Tady to budeme rozvíjet podle toho, jak budeme mít DNA. Tady stojí 13 DNA a ty máme, nedá se, že 2 nám chybí. Takže máme symptomy. A tady jsou symptomy, jak se může projevovat. Myslím, že to je žaludek tohleto, potom plíce, mozek, to netuším co je, tohle taky ne a to taky ne, ale jestli tohle je mozek, jakože asi možná jo, tak to dáme, potom to budeme rozvíjet dál. A tady jsou ability, to znamená jakože vůči čemu ten vir může být jako imunní, jo, takhle. Já bych dal rovnou, jo, prášky nemůžeme, dobře. Takže dáme asi bakterie, aby byly imunní vůči jiným bakteriím dáme, tak. Dáme křížek a vlastně úplně nic jiného neděláte, než prostě, že čekáte, než to bude roznášet. Takže tady dole je to infected 55, že prostě nakažených lidí je 55. Pak máte word jako svět a vedle toho je dead a to pak bude kolik je mrtvých. Jak tam to cure 0%, to znamená, že ještě věci na to nepřišly, takže to zoom, jasně. Jo, takže věci ještě nepřišly na toto. Takže musíte prostě vyhladit co největší část, co nejvíc lidí. Jo? A tady jako dosáváte DNA v podstatě za nic, že tady jenom nakazíte lidi, tak dosáváte vždycky jenom DNA. No to je news, to jako je celkem zbytečný, si myslím, OK. Takže univerzity OneMe Banks in China. Hahaha. Jo, vlastně já jsem zapomněl, že to není jméno hráče, ale jméno viru. Takže jsem si tam dal OneMe jako jméno hráče, takže můj virus se jmenuje OneMe. Zajímavý. Tak. Teď dáme teda Transmission, to jsou ty přenašeči. A já si myslím, že tak nejběžnější je prostě vítr. Přes vítr ten, to je vzduch, ten dýcháme, logicky. A potom, když to dýcháme, tak to půjde určitě na plíce, že jo. A může to se ještě roste, ne? To 7, takže to asi filtr, no nevím, tohle to za těch 5. Teď se dalo by rozvíjet a to bude úplně rozvětvený jako prase, jako hovado. A ability, vůči čemu to? Jo, na to nemáme DNA, nevadí. Tak. Nakažených 0. A dej si to za nakažených 0.
nějaká blbost, ne? Asi se z toho dostali. OK. OK. A tady tak. Rusia, OK. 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 Neříkejte mi, že Rusáci tady proti mě vyvíjejí cure teď. Ne, Rusáky musím napadnout, jo? Ne, jasně, já vím, že cure. OK. To je 0%. To je one cure. No, cure has been... Vlastně to je dobrý. 0% je ještě dobrý. Tak. Takže teď to zastihlo Rusko. Strašně Rusko. A protože si vemte, že Rusko je tak strašně velký a zasáhlo to Rusko, tak to zasáhne všude. Hele, ale už to zasahuje. Já nevím, jestli to takhle víte, ale já to zoomnu a tady ty červené tečky, jo, jak jste viděli, protože to červený, to je náš fér. Jo, vidíte, tady jsou už pěkně červená, takhle tady už tam je pak pěkný. Takže, a už máme 86 DNA. Já si myslím, že jdeme utrácet jak hovado, protože musíme rozhodně ten vítr rozšířit a vodu rozšířit. A vodu a vodu. Protože přes vodu, že jo, taky tu pijeme, tu musíme mít. Ona i před kousnutí hmyzem a to už je všechno, co jsme vydělali, protože, nebo vydělali, jako použili. Máme 1 milion roznášečů a zatím, no jako ty roznášeči roznášejí ty, já vám to jsem za chvíli jako king. Já nestíhám to vybírat, tak. No, uvidíme podle toho, jak to vyberem. On to bude těžší a těžší určitě, věřte mi. Jele, Cure už 1% vyvíje, jo. 0 mrtvých, miliony nakažených. Op. Takže mrkneme se na to Cure, no. Víte, jo? Tady to červený, to je graf, že jo? Přiznáte. To červený je můj virus. A ten přesahuje Cure. Jo? 1%, co to je? Data. Nic se našli. Takhle to chtějí říct, chtějí data. No jo, oni to zkoumají, ale jak to můžou zkoumat, koukněte, tak už to je takhle, jo. Tak. A s těma přenašečema se to má nějak takhle. Symptomy. Každý z těch přenašečů, který tady mám, jako ovce, vítr, voda, teď ten hmyz, tak každý z těch přenašečů prostě bude způsobovat, když k němu přijde s tím do styku, tak bude způsobovat ty symptomy, které já tady mám už rozvinutý. A ten můj virus bude mít přesně ability na tyhle ty všechny věci, co já rozvinu, a hlavně na prášky, protože věci přece jdou ze všem prostě přes prášky, že jo, a přes DNA, buchy, přes to všechno. A ještě na chlad, třeba jako aby Eskimáci neříkali, že o to byli. Takže ability jako hovado. A zase tady jdeme koukat, jak se všechno červená, jak to všechno rudne. A my máš 4% už toho cure, jak je to možný? Jsem tam 86/13, jako co, nebojím to jako. No, co to jako má být tohleto? Nějak to postupuje, nebo ne? Ne, dobrý, jen se to tak zdá. Ale jako víte, jo, ale to modrý letadlo se mi nelíbilo. Koukněte, tady to vůbec není nakažený, jako taky se kazí, ale ne tak moc. Hop. Tak jdeme, symptomy jdeme rozvíjet zase. Tak jdeme tebe. Protože to jsou nový a nový symptomy, že jo, oni nebudou vědět co s tím, protože jsou to úplný, totální paka. Takže zase pod tímhle pozastavím zase trošku ten jejich vývoj toho, protože nemůžu. No, můžou, že jo, samozřejmě. Hele, mrtvých. Hodně.
tak jak to, na 99%, já mám pocit, že za chvíli to úplně dáme na 100 a budu úplně v háji. Koukněte. Vemte si, že kdyby to takhle šlo doopravdy, nebo bylo doopravdy, jo? Ježiš, ta protilátka se šíří ten napřed. No, že kdyby to takhle šlo i doopravdy, tak teď si vemte Rusko. Obrovská velmoc a ona je teď celá nakažená a umírá. Znači, kdyby to nebyla hra, tak si vemte, co by to všechno dokázalo, že jo? No, hmyz hlavně, že jo? Ten už máme. Naplno symptomy, nemůžu už jiný ability, ty kámo. Ty ability by to chtělo. No, a takhle nějak funguje princip té hry. Že čekáte, klikáte, musíte dát bacha, aby vás tady v tom nepřekonali. Ale Vojto fakt už nějak od co? Cure? Jak to mám bránit teď? USA, Nový Zéland a Spain. Běde to naplno, tak co jste zjistili, Joši? Úplný prd se zjistili, protože já neumím tak dobře anglicky, abych zjistil, co jste zjistili. Ale vůbec mi to nevadí, protože oni se tam zase dostávají, já potřebuji ty DNAs podělaný, abych to tam mohl najednou vybalit prostě na ně a čus. Ale už to jede bomby. Jak se mě někdo nakazí, jede to bomby. A my budeme kalit jako zombie. A to letadlo, to modrý, jak jste se viděli přejítnout, no, občas. 50% complete jste se podělali, ne? Vůbec. Ability. Proti čemu to ještě může být ability mít? Proti všemu ne snad. Se to na chvíli aspoň pozastavím, to je. Taková genocida, to je. Takže. Ability. Musíme teď dávat hodně ability, protože nikdy nevíte, že jo, s čím. Jeď bomby. Musíme. Pořád jeď. Protože musíme zjistit taky. Ono mě to takhle pohlcuje, jak je to možné, jako. To ne. Vůbec. Ne, vůbec. Vůbec. Přinášeš symptomy. Berem, jeden bomby. Ne? Ne. Kurde. Cure. Vůbec nevím, oni zase to vylečujou, jako si já srandu, to je. Kde to je, tak nějak nevím, to. Já z DNA, který mám 10, jenom s tím nic neudělám, prosím vás. A? Ne, už to zase ubýváte. Ubývá to celkem masivně, to je špatně. Transmice. Domácí mazlíčky tu nejsou. To je... Nejsou to domácí mazlíčky, to jsou ovce, že to jsou jako... To jo. Dál jsem, aby se přenášelo vodou, větrem, takový ty nejzákladnější. I přes mysl. A oni se brání, to. No člověče. Next. Člověče. Jsme to asi projeli. OK. No jo. Skoro, jasný. Asi later. No, takže prostě mohli se vidět, jak to šlo takhle. Takže já bych s tímto s vámi rozloučil. Doufám, že se vám tohle video líbí. Pokud ano, nebo bude líbit, tak pokud ano, tak určitě dejte like. Po případě zanechte odběr nebo nějaký ten komentík. A my se spolu uvidíme příště u dalšího videa. Takže já se poroučím
a čus.